Takže čauky lidi, tady už si začínáme smažit cibulku a budeme si dělat ten dlouho avizovaný mexický guláš. Tady máme maso, máme vepřové, protože jak víte, v naší rodině se jí vepřové. On ten mexický guláš je teda opravdu výborný i z toho hovězího, no ale nedá se nic dělat, no. Tak jestli máte rádi hovězí, udělejte si ho z hovězího. Tady máme rajský protlak, sterilovaný hrášek, sůl, pepř a vývar. Takže osmažeme si cibulku do zlatá a až bude zlatá, tak si na tom osmažíme i to masíčko. Dáme si tam rajský protlak a budeme to společně smažit a později dusit ve vlastní šťávě. Ten gulášek se podává z rýží, my ho máme hrozně rádi s tou rýží. Rýže bude dušená a bude tam taky trošku toho hrášku, 2-3 lžičky. A někdo ještě tu rýži posypává sýrem strouhaným, což je taky velká mňamka, ale vím, že lidi to jedí i s těstovinou. Takže jestli vám vyhovuje víc těstovina nebo rýže, dejte si s čím libo. Takže čekáme, až se nám osmaží cibulka. Cibulka nám zlátne. Já už to vidím tak, že tam přidám to maso, protože to bude ještě ofejkat společně. Takže já mám vepřovou pítu, mám jí asi kilčok. Krásně ji opečeme, aby se dotáhla ze všech stran. No, počkáme, jak se zatáhne ze všech stran. Já tam teď přidám ten rajský protlak, můžeme si to počítat. 1, 2, 3 lžičky rajského protlaku. Takže hezky zamícháme. Ten protlak se musí taky trošku orestovat, protože on pak ztratí tu svoji kyselost. Takhle opepříme. Tak, nezapomeneme míchat, aby se nám to tam nepřechytilo ke dnu. Já už bych i osolila, dám tam jenom takovou jednu lžičku. A zapomněla jsem vám říct, že potřebujeme ještě sladkou papriku. Až se to hodně zatáhne, tak si tam přidáme i tu papriku. Jak víte, kdybychom ji tam dali teď a smažili, tak by to taky mohlo zhořknout. Takže svažíme ještě chvilku, počkáme, ono nám to krásně pustí ještě šťávu. Trochu si zmírníme příkon tepla pod tím hrncem. A dáme si tam tu papriku. Já nevím, taky tak 2 lžičky. Je to paprika obyčejná, není to pálivá. Necháme jenom rozpustit, jenom chvilinku. Tak a já jsem malilinko, jenom opravdu, jak vidíte, malinko, že to bude dusit. Ono to šťávu svoji pustí. Je, ono mi to zhouslo od toho rajského protlaku hodně, takže ještě o malinko víc. Jak vidíte, já to dělám v papeňáku, já ráda vařím v papeňáku, já nevím, co bych bez něj dělal, někdo se ho bolí, já jsem se ho teda taky léta bála. A pak jsem přišla na to, že fakt opravdu usnadní práci. Jestli jste viděli moje video 5-minutové brambory, tak se podívejte, protože opravdu, než se otočíte, tak ty brambory v něm jsou. Takže já si to teď přikryju, vy si klidně dejte na to jenom pokličku, jak chcete. A dusíme do měka. Vememe si polohrubou mouku a takhle si to s ní posypeme, zamícháme. Tak, dolejeme vývarem na potřebnou hustotu, na výsledný efekty omáčky, kolik jí budete chtít, tolik si tam dolejte. Tak a necháme to znovu povařit.
protože, jak všichni víme, ta mouka se musí vařit aspoň těch 15-20 minut, aby nebyla cítit v omáčce. Takže necháme na mírném plameni, upozorňuji, protože už to máme tu mouku, aby se nám nepřichytla povařit. Ochutnáme omajdu. Ochutnáme, jakou to má chuť. Hrášek je sterilovaný, ten se tam dá fakt až nakonec. Takže já to vidím na trochu pepře. Ještě bych tam přidala trošku soli. Já nevím, takhle půl žičky asi už jenom. Tu chuť, jak máme rádi slaný, si musíme doladit sami. To já vám radit nebudu, protože třeba můj manžel skoro vůbec nesolí a já s dcerama to mám dost. Ráda slaný, takže asi tak. Necháme ještě chvilku povařit. Já přemýšlím, jestli si to mě to docela dost houslo, i když ne. Nechám to takhle. A dám si tam, jo, už se to vaří, dám si tam ten hrášek, takže dáme si tam 1, 2 čelžíce, vypnu si kamna, podívám se, jestli to, jo, to bude stačit. Takže takhle, znovu ochutnám, jestli je to dostatečně dobrý, jestli opravdu teďkon už ta sůl a hlavně už mícháme pomalinku, protože ten, aby se nám nerozglajdal ten hrášek. Takže ochutnám. Tak asi už jo. Takže si jdeme nabrat. Já teda to nebudu vám ukazovat z rýží, protože já to mám na zítřek. Takže jsem si dneska takhle uvařila. Takže vám to jenom takhle ukážu, jak to vypadá. O, asi by to chtělo ještě přidat hrášek, tak ještě malinko já asi přidám toho hrášku. Takže lidi, udělejte si mexický guláš. Opravdu je výborný z rýží. Tu rýži si posypte strouhaným sýrem a pochutnejte si. Takže čauky lidi a dobrou chuť.